každý gol hezký. Každý gol hezký a když je to doma, lidi řvou, tak je to hrozně příjemný pocit. Tak u mě se to nabízí, byl to táta. Vlastně jako malý jsem s ním chodil do kabiny, na Lužánky. Chodil jsem s ním do bazénu, takže jsem znal ty hráče a tak nějak jsem se tam motal. V ligu jsem začal v Blšanech a držel mě palce prostě na to, co může táta dělat jinýho. Že? Já si pamatuju, že to byl právě v těch Blšanech první ligový zápas vlastně. A doma jsme vyhráli na Teplicama 3-2. 2-0 jsme prohrávali, takže jsme to otočili. Hezký vzpomínky. Tak bylo to zase posun výš do tenkrát lepšího klubu. Když jsem šel z Brna a pár gólů jsem tam taky dal. Dal jsem tam hat-trick proti Zlínu a zase mi to vyneslo výš a bylo to angažmá ve Spartě. Titul, poháry, Liga mistrů, UEFA, takže jsem teď už příjemné vzpomínky a tam se mi vybavuje poslední zápas, kdy jsme hráli, myslím, proti Mostu, kdy jsme udělali ten titul a dal jsem dva góly, takže moc pěkný. Byl to první zápas za Slovácku proti Příbrami a bylo to z penalty, ale prohráli jsme 3-2. No. Bylo to proti Liberci, tady na stadionu v Uherském Hradišti a dal jsem dva góly, takže nevím, jestli to bylo 99-100 nebo 100-101, ale proti Liberci, vím to. Je to příjemné, to takové to zhodnocení celé té kariéry, že člověku se něco povedlo a něco dokázal.